Vyšlo tady nové videjko 4 minutové. Turn the Tides Harbor Agent Trailer. Já jsem ještě neviděl. Vyšlo to kdy? Vyšlo to před 16 hodinami, má to 2 miliony views, takže si pojďme společně podívat na Harbor Agent Trailer. A zítra, respektive dneska, kdy vychází toto videjko na YouTube, tak už si můžeme zahrát, vole. Absolutně o něm nic nevím, že to nějaký vodní agent a spely, vole, jsem neviděl nic. Čau Tweezy, čau Hala 4. Tak ukáž, co to máme. Když to vypadá dobře. To je Scream, ten agent? Je to možný? Tak tyhle videa komu udělali, jo, ty piče. OK, pro ní byl. Nějakou vodní volo, jo? Avda? Odkud je to vodní? Můžete pozdravit tu blízky, no? Můžete. It's been a long day. Okay, a long couple of months. 2 měsíce předem. A co mu tam uletělo, nebo co to bylo? Nic mu neuletělo, prostě týpek utíká od někoho. On ukradl něco? Dobře. Ukradl něco. To, co má na té ruce, jak ukradl, že? Pojď si. Máme furt někdo kašle, vole, venku, to je v hajzlu. Čo mataš, ne, 1, 2, 3. Ještě to nemá na té ruce, no, ten Harbor, takže to je jasné, vole. A hraju Phantomy, vole, to spím. Oh. A i prstínky, vole. I've never seen anything like it. Nebá dobře jak zmrt. Já mám docela rád vodní element ve hrách. Tak až by to mohl být můj nový main. Generálně jsem otevřený tomu, že by to mohl být můj nový main a vůbec nevím, co má zašpili. Kašle venku je Ben. Fakt tady dělám ho. Od někdo dělá brikulem. Sorry, Varun, but I'm gonna need that. Just give me the artifact, and you can go back to being the commander's errand boy. I won't ask again. Okay. To je Yasuo, Valorantu. To muselo přijít, vole. Agent Batcher has gone rogue. Find the bastard! Now instead of artifacts, spell, I guess. Realm hunts me. To co jí spal? Já jsem už tam nej. Luckily, I have it under control. You're late. Yeah, and you're heavy. Welcome to Valorant. Welcome to Valorant. What's up? Vypadá dobře jak zmrt, kámo. Agentos. Můžeme online. OK. A už zítra můžeme mrskat za tohle týpečka. A nebude epizoda 5 už? Počkejte, jak bude epizoda 5? Bude končit celá epizoda? Znamená, že budu zase ascendant? Ty vole. Zvědavý, co bude mít zaspělý, ty kokos. Jako tohle to videjko je huge, man.
Mislim, te za role, ne vem, to se vůbec, já o něm nevím vůbec nic. Což jako by teda klidně nechal, že zítra z toho budu překvapený. Pro ty, co koukají na YouTubeísku, tak už dneska kolem. Tak 6. hodiny večerní, počkej. Ne. Kolem 7. hodiny večerní. Kolem 7. hodiny večerní budete připraveni na Review Harbor od mé osoby. Teď bude akt 3, EP5. Ano, už je EP5. Aha. Počkej. Ano, už je EP5. Aha. Jsem si říkal, že nedávno začínala nová epizoda, že teďka jakoby čekáme na EP6. Aha. Jinak, zítra tento velký chlap, vole, a pozítří pozítří na mé customky můžeme potom, no, kolem 7. Pozítří, chlapi, další eventos, o kterém se kupujeme na streamu, ale pro YouTubeisky už to je finitos. Takže tak, YouTubeisci, vidíme se na streamu, zatím peace.